úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte, u další topový dvouminutovky. Tentokrát s přehlídkou autopohonu budoucnosti. Jako je dokonce olej ZAS biopalivo čtvrté generace. Upravené baterie vyrábějící palivo s takovou účinností, že spotřebují více CO2, než je pak vypuštěno do ovzduší. A nebo auta na vzduch. Klasikou jsou už ale elektromobily. Jako volba fajn, jako diktát Evropské unie už ne tak fajn. Bez ohledu na to, že při výrobě takové baterie se znečistí vzduch víc než při výrobě vozu s klasickým pohonem, je problémem elektromobilů navíc jejich vysoká cena a postupná degradace baterie, hlavně při častém používání rychlodobíječek nebo délka dobíjení. Přeci jen několik hodin čekání u dobíječky každý nemá, stejně jako každý nemá barák s garáží, ve kterém by se vůz přes noc dobil. Trochu jiná písnička je elektromobil s battery swap, neboli auto s baterií, která se místo dobíjení prostě vymění. Třeba takový čínský NIO už má například model S8, který tak funguje. Přijedete do boxu, vybitá baterie zajede do podzemí, vymění se za nabitou, vy zaplatíte a frčíte dál se 100%. Původně vaše stará baterie se zatím nabije. Mimochodem, první evropská power swap stanice je už v Dánsku. S vodíkem se aktuálně počítá v podstatě stejně jako s elektromobilem. Převádí se přitom energie ukrytá v atomech vodíku přímo na elektrickou energii. Jen místo dlouhého čekání na nabití máte naplněnou nádrž během chvíle. Náklady na 1 km vycházejí na zhruba 2,50 Kč. Využití vodíku je přitom aktuálně hlavně u kamionové dopravy. Jen chybí infrastruktura. U nás je vodíková plnící stanice akorát v Ostravě, Neratovicích, v Řeži a v budoucnu i v Praze na Barandově nebo v Brně. Na solární pohon už některé modely existují. Třeba koncept Vision EQXX Mercedesu tvoří 117 zabudovaných solárních článků s dojezdem až 1000 km na plné nabití baterie. Podobně stavěná je i superkára Fiskar Ocean, holandský Lightyear One, městský Solar City a solární střechu si můžete přikoupit i k Hyundai Ioniq 5. Vedle bio-CNG nebo biozemního plynu syntetická paliva. Zatímco běžné palivo vzniká rafinací ropy, umělá paliva vznikají chemickou reakcí. Současná výrobní cena je ale vysoká. Dali byste nakonec třeba 200 Kč za litr takového paliva? Ovšem při vytvoření větší výrobní kapacity a větší poptávky by cena pro zákazníka mohla rychle spadnout. Tak jak vidíte budoucnost mobility vy? Napište, přidejte like a odběr a zase pozítří. Adios amigos, čus!